Dobré odpoledne, vážení posluchači a diváci, vážené dámy a pánové, a dobré odpoledne, vážené panelistky a panelisti. Já bych vás rád všechny přivítal na dnešní debatě, která se bude věnovat Evropské unii, především ve vztahu k hodnotám, jako jsou především lidská práva a podobné otázky. A měli jsme v poslední době několik takových situací nebo událostí, které vedly k tomu, že řada lidí se začala tázat, jestli Evropská unie skutečně je a chce být takovým tím světovým majákem, nejenom ve smyslu podpory demokracie a lidských práv, ale i podpory demokracie a lidských práv ve světě, nebo jestli je to vlastně sdružení, které se řídí jakýmsi komerčním realismem, což je termín, který použili někteří komentátoři ve Financial Times této souvislosti. A důvodem, takovou roznětkou těchto diskuzí byla návštěva, velice špatně načasovaná návštěva vysokého představitele Evropské komise pro zahraniční politiku Josepa Borrella v Moskvě, která proběhla, tuším, asi den, dva, zrovna po tom, co ruský opoziční lídr Alexej Navalny nejenže byl tedy předtím otráven a léčen v Německu, ale potom nasedl do letadla a nejen tedy, že byl otráven, a ještě byl tedy uvězněn, odsouzen a tak dále. Setkání Josepha Borrella s jeho protějškem v Moskvě, tedy Sergejem Lavrovem, proběhlo velmi nešťastně v tom smyslu, že se jaksi nechal napálit nějakými předem připravenými otázkami spojenými s Kubou, a v této souvislosti Sergej Lavrov tam před ním na tiskové konferenci řekl, že Evropská unie je nespolehlivý a nevypočítatelný partner, u čehož tam pan Borrell tak jenom seděl, místo aby nějak teda na protest odešel nebo něco řekl. A v té samé době, kdy ta návštěva probíhala, tak vlastně byli i vyhoštěni diplomaté, někteří diplomaté Evropské unie z Moskvy. Evropský parlament například, teda nejenom média a komentátoři, ale Evropský parlament to vyhodnotil tak, že vyzval, jestli se nepletu, jestli to bylo přímo tedy takto, Josepha Borrella k rezignaci, což se tedy zatím nestalo, ale otázka je, jakou vlastně EU má zahraniční politiku, co chce reprezentovat, na co poukazovat, když se jí podaří vlastně takhle pokazit takovou důležitou návštěvu. Pak jsou tu další aspekty, které se sice nevztahují přímo k Evropské unii a jejím institucím, ale s Evropskou unii velmi úzce souvisí, respektive s tím přístupem, o kterém jsem mluvil předtím, kterému se teda říká takový pragmatismus komerční nebo komerční realismus, a to je především v souvislosti s Nord Streamem 2, také v době, kdy vlastně se děje v Rusku to, co se děje, si Německo jako nejsilnější stát Evropské unie vlastně vymohlo, že chce pokračovat zase navzdory i rezolucím Evropského parlamentu v té stavbě pokračovat a dokončit jí, přestože teda Evropská unie uplatňuje i mírným způsobem stupně vůči Rusku sankce, tak ten daleko větší biznis, který se týká plynu, nerušeně probíhá. Další téma, které se v této souvislosti diskutuje, o tom už jsme měli tady samostatnou debatu, ale můžeme to vrátit do hry, je evropská dohoda, obchodní dohoda s Čínou, která přestože nastupující americká administrativa Joea Bidena se snažila Evropu varovat před tím, aby tuto dohodu uzavřela, tak Evropa si stejně prosadila svou. Mimochodem o tom plynovodu Nord Stream 2 Joe Biden prohlásil, že je to velice špatný deal pro Evropu, nicméně neuplatnil ty sankce, jak se čekalo, takže se ve stavbě pokračuje. Takže to je možná ode mě na úvod až příliš dlouhý vstup. Já bych tedy přivítal všechny panelisty.
Na prvním místě vítám velvyslankyni České republiky při Evropské unii Editu Hrdou. Dobré odpoledne. Možná máš vypnutý mikrofon. Dobré odpoledne. Ano, ještě. Dále bych přivítal místopředsedkyni Evropského parlamentu Ditu Charanzovou a europoslankyni tedy samozřejmě za hnutí ANO. Dobré odpoledne. Hezké odpoledne. Zdravím Tomáše Kavku, velvyslance České republiky v Berlíně. Dobré odpoledne. A zdravím Ondřeje Housku, evropského komentátora Hospodářských novin. A za chvilku, o něco později, protože má jakési důležité jednání, za chvilku se k nám připojí další ohlášená panelistka, státní tajemnice pro evropské záležitosti Milena Hrdinková. Takže moje úvodní slovo jste slyšeli. Já bych na úvod požádal všechny panelisty o nějaké jejich úvodní slovo, které by mohlo být tam kolem 5 minut, a potom budeme dále diskutovat podle toho, co tady zajímavého zazní, co nás napadne za otázky a připomínky. Pokud budou otázky z publika, tak samozřejmě se pokusíme zodpovědět i na ně. Takže já bych dal v pořadí, v jakém jsem panelisty představil, bych dal slovo Editě Hrdé. Dobrý den, já každopádně děkuji za slovo. Ty jsi to uvedl poměrně široce. Tím tématem dnešní debaty mají být úspěchy a nezdary poslední doby. Tak jestli dovolíš, tak já bych začala tím, co třeba považujeme za úspěch. Jasně, samozřejmě, to je to na tobě. Pozitivněji na to odpoledne. Tak každopádně to, co ty jsi tady líčil, návštěva vysokého představitele v Rusku, to vlastně byl následek a popud zároveň jakési debaty, která začala o tom, jaký má být vztah Evropské unie vůči Rusku. Jestli to, jakou politiku máme, odpovídá realitě a jestli bychom ji neměli nějakým způsobem změnit. A vysoký představitel chtěl je do Moskvy právě proto, aby zjistil odpovědi na některé otázky, které si kladl. To, že Česká republika zrovna nebyla mezi těmi státy, které mu to doporučovali jet zrovna v tu danou chvíli, to je pravda. To, že Rusko je pro nás velmi důležitým partnerem bezesporu, má obdivuhodné dějiny a velmi kreativní jedince, ale že prostě porušování mezinárodního práva nám trochu znemožňuje vést hodnotný dialog s nimi, to je taky pravda. A pro nás všechny vlastně ta návštěva Josepa Borrella byla nějakým reality check. To prostě my jsme zjistili, respektive mnozí ostatní zjistili, jaká situace je. My jsme nebyli překvapeni tím, že to skončilo tak, jak to skončilo. Naopak jsme předpokládali, že to může být možná i horší. Ale dostali jsme se do situace, kdy v Evropě skutečně začínáme seriózně debatovat o tom, co máme dělat, čím se máme řídit, kde možná máme v některých oblastech naší zahraniční politiky přidat, co máme změnit. Tak já si myslím, že to je pozitivní. Konec konců lídři se budou bavit o Rusko a diskutovat Rusko teď příští týden a uvidíme také, co z téhleté diskuze vzejde, jaká zadání vzejdou pro evropskou zahraniční politiku. To, co se během té covidové doby v poslední době stalo, to je vlastně velmi pozitivní podle mě přístup a cenný přístup, který nazýváme Team Europe, čili spojení se zemí Evropské unie v pomoci bilaterální, multilaterální třetím zemím. To si myslím, že v takové šíři to nebylo a mluvíme o pomoci, která není zcela bez jakýchkoliv, řekla bych, nechci říkat podmínek, ale bez jakýchkoliv kondicionalit. Bavíme se o tom na úrovni ministrů vnitra, ministrů justice,
Poslední velká debata, která byla v minulém týdnu a začátkem tohoto, byla o jižním partnerství, kde se rozvíjí opět naše politika, říkáme si a uvažujeme a brainstormujeme o tom, co má smysl a co nemá smysl, jakým způsobem se máme k našemu sousedství a nejenom k tomu jižnímu, ale i k východnímu a k západnímu Balkánu vlastně chovat, co za téhle z té velmi kritické situace máme dělat, jakým způsobem máme být nápomocní. Nejenom v těch migračních procesech, ale taky v restartování ekonomiky po covidu. Takže to si taky myslím, že je důležité. Další důležitou skutečností v současné době je, jestli jsou vlastně úplně změněné vztahy se Spojenými státy. Změna administrativy přinesla velkou změnu a jinou dynamiku, i vnitřní dynamiku do Evropské komise a do ESVY. Takže tam já vlastně vidím do budoucnosti daleko užší spolupráci a hledání společných témat. A stejně tak, a možná i na základě toho, velmi znatelné užší spojení s tím, co se děje v NATO. A možná poslední bod, který je důležitý pro naši zahraniční politiku, zintenzivnění vztahu se zemí, které jsou vzdálenější. No za chvilku mě uvidějí, tak se pojď pochovat, ale nezlobte. My vás nevidíme, ale slyšíme. Já se strašně omlouvám, mě dneska celý den zlobí mikrofon a prostě bojuju. No, já jsem už myslel, paní státní tajemnice, se bavíte s panem premiérem. No, teď ji neslyšíme. No, ale ať to Edita tady dokončí. Tak já možná ještě poslední věc, a to je to, že vlastně tou spojující linkou, která je hrozně důležitá, že si Evropská unie drží pozici proponenta multilateralismu a držíme naše hodnoty, čili rule of law, lidská práva, a to i přes všechny ty složité globální situace a procesy. A víte dobře, že teď v nejbližší době bude uplatněna vlastně poprvé ten sankční režim Evropské unie, který se takový ten lidskoprávní sankční režim, a to necháme na ministry na pondělí, na FAC, ale myslím si, že to je taky jako velmi dobrý pozitivní příklad. Pardon, sankční režim vůči komu teda? Vůči třetím zemím, takový ten Magnitského akt, kde se členské státy shodly na tom, a už nás čeká jenom poslední rozhodnutí ministrů zahraničí v pondělí, jakým způsobem ten první listing bude vypadat. Dobře, děkuji. Tak já bych poprosil Ditu Charanzovou, jestli chce navázat. Zároveň ještě bych možná nadhodil takové, co mě tady napadá v té souvislosti, jestli Rusko při té návštěvě nedalo jasně najevo, že vlastně Evropská unie ho nezajímá, že chce dělat zahraniční politiku jenom s jednotlivými státy, a pokud může Evropskou unii v něčem vykoupat, z radostí udělá. A jestli se tady podle vás skutečně daří ty lidskoprávní věci nějakým způsobem nastalovat ze strany Evropské unie, a také samozřejmě k tomu, jak se k tomu vyjádřil a postavil Evropský parlament. Takže máte slovo. Ale jinak samozřejmě řekněte, co jste měla připraveno. Že? Tak jo, děkuju moc. Já zkusím být stručná, co mě vždycky nejvíc baví, možná ta debata, potom je ta interakce mezi námi. Já jsem strašně byla zvědavá, když Edita začala mluvit o tom, že začne těmi úspěchy, a teď jsem tak jako si připravovala, co teda jako prvního řekne, protože pro mě společná zahraniční bezpečnostní politika určitě není výstavní skříní Evropské unie. A můžeme se bavit o tom, proč, jakým způsobem fungujeme, jak se rozhoduje, ale ten proces je prostě těžkopádný, myslím, že je stále hrozně pro ty třetí země nesrozumitelný. A za tu dobu prostě co máme i třeba vysokého představitele, který má být vlastně tou osobou, která nás reprezentuje, tak já se nepamatuju žádného, že bychom zatleskali všichni a řekli, Ježíš, tam byl skvělý, ať nám tady ještě zůstane. A obávám se, že s panem Borelem teda to jako můžeme říct už teď, že mu nezatleskáme. V podstatě je to ale i o tom, jaká je ta vůle těch všech států. Jo? Společná zahraniční a bezpečnostní politika je DNA každého státu, každý si to chce hlídat,
A to, co na té evropské úrovni děláme, je opravdu jsou ty klíčky po těch potom minimálním společným jmenovateli, že jsme schopni na něčem se dohodnout. Jo? Ale pokud si vemu třeba i případ nedávný Bělorusko, kdy jsme všichni odsoudili, všichni chtěli reagovat, ale i tak nám trvalo prostě 2 měsíce, než na věc, na které byla v podstatě shoda, přešli jsme od, bych řekla, od slov k činům a dohodli se na nějakých sankcích. Z toho, jak jako vnímám já ty poslední, bych řekla, úspěchy nebo ty malé krůčky, bych řekla, kterých našlapujeme. Určitě bych se shodla s Editou, že to bylo v té obranné oblasti, že prostě tam zúžit spolupráci PESCO, nějaký obranný fond, jako vztah k NATO. Tohle myslím, že jsou určitě takové ty pozitivnější věci. Určitě bych tam zmínila přístupový jednání se zeměma západního Balkánu, že to úplně nespouštíme z radaru. A potom takový to, jako se říct, že společná zahraniční politika, že není v nějakém váku. To, o co se vlastně pokusila Frederica Mogherini, když řekla, že to máme mít nějakou globální strategii a teď tam prostě do toho naházela lidský práva, obchod, rozvojovou pomoc. Evropa je pořád ten největší donor rozvojové pomoci na světě a teď řekla, a teď to musíme všechno držet nějak pohromadě a chápat to v celém tom souhrnu. Druhá věc je, že pokud už i třeba nějaké úspěchy hmatatelné máme, a to třeba já považuji dohodu třeba s Latinskou Amerikou, oblast, které se věnují s Mercosurem, tak se nám to potom jako bumerang zase vrátí, že Evropa bude mít problém třeba tu dohodu ratifikovat a tím zase vysíláme jako takový zvláštní signál navenek tomu světu, že sice tady máme vůli něco sjednávat, 20 let se v tom angažujeme, vyjednáváme, když jsme na konci a všichni už si bouchnou čampaň, tak my říkám, aha, my vlastně nevíme, jestli jsme to chtěli takhle a teď nevíme, jestli to vůbec projde. Rusko kapitola sama pro sebe. My jsme za to kritizovali i předchozí vlastně představitelku pro společnou zahraniční politiku. To, co udělal Borrell, pro mě je od začátku do konce bylo špatně. Neměl tam vůbec jet. Evropský parlament k tomu zelenou rozhodně nedal. Způsob, jak to proběhlo, načasování a my jsme viděli v podstatě, bych řekla takový, jakoby, jak ta Evropa na veřejnosti dostane takovou velkou veřejnou facku. A je teď úplně jedno, jestli on se prostě rozhodl sám, nerozhodl, prostě jako takhle Evropa byla vnímána. Otázka tvoje, kterou ty si říkal, jestli tím nám Rusko nějaký signál vyslalo, já si myslím, že určitě, protože jestli pan Borrell je něčím zná, tak rozhodně on není, bych řekla, ve skupině lidí, kteří by byli takový ti velcí kritici všeho toho, co se děje v Rusku, takže on tam opravdu jel možná v nějaké naději změny a pokud i člověk tohoto ražení tam tu focku veřejně dostane, tak to rozhodně já beru jako i politický vzkaz ze strany Ruska. Rozhodně souhlasím s Editou a tím možná skončíme se tak nějak jako rozšafně, protože těch témat je určitě hodně, který můžeme zmínit. Ale to, co bych chtěla říct, že považuji taky za dobrý krok, zase ten pomalý krůček je ten evropský sankční režim. A sleduju si od toho, že právě potom, když se budou dít věci typu Běloruska, že budeme schopni reagovat rychleji. Takže zhruba tak bych asi úvodem skončila. Mikrofon, Honzo, nemáš za play. Já jsem, omlouvám se, takže děkuji Ditě Charanzové a vítám státní tajemnici pro Evropu Milenu Hrdinkovou, která se připojila o něco později, ale aby stačila nasát, o čem se tady bavíme, tak já teďka dám slovo panu velvyslanci Kafkovi k témuž tématu, samozřejmě od něho budu také rád slyšet něco k tomu Nord Streamu, jak jsem říkal v úvodu. Jo, děkuji. Tak já vlastně tady k tomu, co říkali předřečnice Edita Hrdá, Dita Charanzová, vlastně nemám moc, co bych dodal. Navíc to až tak jako úplně nesleduju tou bruselskou optikou, takže já bych si zvolil možná takový trochu obecnější přístup k té problematice a to je, že vlastně žijeme ve světě, který se
proměňuje a že jestli vlastně v minulosti byla určitou silnou kartou Evropské unie a pravděpodobně i Evropské komise schopnost vést příkladem, tak si myslím, že dneska víc a víc žijeme ve světě, kde na to skoro nikdo není zvědavý, jo, na to být inspirován příkladem Evropské unie, protože ten svět se stává daleko víc světem konfliktů. Když někdo do těch konfliktů nechce jít, tak to může být stále víc a víc identifikováno jako slabost. Mění se to paradigma, řekněme z toho win-win, do světa spíš prostě toho, té hry s nulovým součtem. Si vzpomínám, že nedávno ještě ve Špíglu si dělali trochu z toho legraci, že dneska, když Číňan řekne win-win, tak to znamená, že chce vyhrát dvakrát, nikoliv, že hledá jakousi platformu pro dohodu s tou druhou stranou. A myslím si, že Evropská unie byla vždycky šampionem hledání kompromisů, kompromisů zejména v době, kdy byly vnímány jako gesto síly, tak to bylo vlastně možná vnímáno celosvětově jako velmi významný inspirativní počin. Dneska se vlastně musí Evropská unie, dneska my všichni se musíme smířit a nějak vyrovnat s tím, že jednak ta povaha těch kompromisů prostě už nemusí být správně pochopena ostatními a jednak, že vlastně možná nejsme schopni produkovat nic víc než kompromisy, protože sice se stále častěji volá po tom, aby se opustila jednomyslnost, ale já s prominutím tady jsem velmi skeptický, protože já tady vlastně nevidím žádnou politiku, kvůli který by se to mělo dělat. Já tady nevidím nějakou inspiraci, které by všichni chtěli naslouchat a všichni by se na to těšili, jak to budou implementovat. Já spíš mám určitou obavu z toho, že se může klidně tak stát, jako co jsme zažili při zřízení úřadu vysokého reprezentanta, kdy se říkalo, sice nemáme společnou zahraniční politiku, ale když bude člověk a úřad, tak ono se to přizpůsobí, no ono se to nepřizpůsobilo. Jo. Takže teďka, když se řekne, tak budeme mít instrumenty, ono se to přizpůsobí, já se obávám, že ten výsledek bude takový, že se začnou budovat blokační minority a to bude hlavní kreativita. Takže já jsem v tomhle tom dost skeptický, protože zatím mám pocit, že jsme si nevydiskutovali v Evropské unii a ani vlastně často třeba ve Vyšegrádu nebo v nějakých partnerských spolcích jsme si nevydiskutovali, jakým způsobem se na něčem dohodnout a jakým způsobem třeba taky dělat ústupky. Vždycky uvádím jako příklad, že když tady se atakuje politika maďarská, třeba v některých aspektech jako vztah třeba právě k Rusku nebo Bělorusku a že vlastně Maďaři něco blokují, takže vlastně kdyby se to nějakým způsobem v určitých segmentech uspůsobilo, že by vlastně mohla být většinová a nikoliv jednomyslná rozhodovací platforma, tak já si vždycky ptám, jak by se to ale třeba řešilo v případě Libie, kdy proti sobě stály Francie a Itálie. A v tu chvíli tady vlastně i v Německu končí debata o tom, protože vlastně jako Němci si taky nepřejí, aby museli nějakým způsobem být moderátory třeba mezi jejich blízkými partnery v Itálii a ve Francii. Takže já si myslím, že ta celá debata je spíš na jedné straně strašná touha, aby byla Evropská unie braná vážně ostatními, a na druhou stranu úplně přesně nevíme, co to všechno obnáší a jestli to, že bychom byli braní ostatními vážně, neznamená zásadní zásah do toho, jak spolu zacházíme v Evropské unii. To bude znamenat, že v Evropské unii daleko častěji budou poražení a vítězové. A to si nejsem jistý, jestli jsme na tohoto připravení. A co se týká Nord Streamu, tady jenom stručně, já tady docela dost souhlasím s Václavem Bartuškou, že si myslím, že bychom měli ten Nord Stream a vůbec jako tu otázku zase vidět spíš jako strukturovaně. Pokud by se řešil ruský plyn v rámci evropských norem a to, že by se v podstatě jeho cena určovala v Rotterdamu a ne prostě v Moskvě, tak si dokážu představit, že to by nemusel být casus belli. Ale otázka je, jestli tohleto jsme schopni zařídit, jestli tohleto jsme schopni vykomunikovat s Američany a jestli prostě se nám podaří nezapomenout na Ukrajinu. Takže já si myslím, že pro nás je v této chvíli jako vlastně docela výhodné,
že si myslím, že na dokončení Nord Streamu ze všech participantů má největší zájem Rusko. A i když to tak může vypadat, že Němci nebo některé části Německa, sever Německa, Rostok a podobně, že ti by vlastně byli šťastní, kdyby se ten plynovod dokončil, tak já si myslím, že je tady veliký rozdíl v tom, jak moc na to spěchá Rusko a jak na to nespěchá Německo. A že tady je prostor pro ještě nějaké další jednání a řekněme pro to, aby se z ruského plynu stal nakonec přeci jenom plyn a nikoliv mocenský nástroj. Ale je to velká hra, je to velký politický úkol a myslím si, že nakonec i asi americká strana tím, že neuvalila sankce, tak tomu možná přistupuje dneska taky už jako k věci, která není jenom hra pro galerii, ale prostě má různé komponenty, takže já jsem sám zvědavý, jestli se tohleto třeba německé straně podaří uhrát. Tím bych asi skončil své vystoupení. Děkuji panu velvyslanci Kafkovi a poprosil bych Ondřeje Housku z Hospodářských novin. Jo, jestli mám teda mluvit před paní státní tajemnicí, tak zkusím, děkuji za pozvání, ještě jednou dobrý den k návštěvě Borela u Lavrova v Moskvě. Jeden vysoce postavený český diplomat jednou říkal, že Sergej Lavrov je jako Klapzubova jedenáctka. Ať proti němu nastoupí kdokoliv, tak zápas vždycky skončí tak, že vyhraje Lavrov. A to se potvrdilo při té návštěvě, přičemž já to můžu říct méně kulantně než ostatní účastníci debaty, takže řeknu, že Josef Borel asi není top vysoký představitel, ale není to vlastně jeho chyba. To, jak dopadla ta návštěva, je podle mě výrazem toho smutného relativně, jak už tady o tom i mluvili paní Charanzová nebo pan Kafka, obrazu společné zahraniční a bezpečnostní politiky Evropské unie. To, co dělá on, je prostě odrazem toho, že státy Evropské unie nemají jednotný postoj, samozřejmě k Rusku, ale k celé řadě dalších problémů mezinárodních vztahů, takže já bych taky asi spíš s obtížemi hledal úspěchy té společné zahraniční politice posledních let, přičemž naprosto souhlasím s tím, že podle mě, ale já jsem pouhý novinář samozřejmě, řešením není tlak na zrušení jednomyslného rozhodování, protože absenci jednomyslnosti, která je prostě faktem, nemůžete nahradit tím, že budou potenciálně, tady budeme mít hrozbu, že budou válcovány nebo přehlasovány státy v nějakých pro ně životně důležitých záležitostech. Jakou zlou krev by asi vyvolalo, kdybychom třeba přehlasovali Kypr ohledně Turecka, Pobaltí ohledně Ruska a tak dále. To jsou potenciálně obrovským způsobem kontroverzní a rozdělující záležitosti a určitě nepotřebujeme dál prohlubovat už tak dost někdy patrné spory mezi členskými státy. Takže mně přijde, že společná zahraniční bezpečnostní politika je jakýmsi snem, který se ale nenaplňuje v praxi. Na Twitteru existuje takový parodický fejkový účet, který se jmenuje, myslím, Is the EU Concerned, nebo tak něco, protože Evropská unie pořád vydává stanovisko, jak je concerned, neboli znepokojená nějakým vývojem někde na druhém konci světa, a když už teda mluvím anglicky, tak jako who cares prostě. Nemáme konsenzus a nemáme ani prostředky často ten vývoj ovlivnit směrem, který by pro nás byl příznivý. Vezměme si třeba Sýrii, kde prostě Evropská unie není hráčem v téhle situaci, nemá na to být hráčem. Paní Charanzová tady mluvila o obchodní dohodě EU-Mercosur, ale na rozdíl od společné zahraniční politiky máme společnou obchodní politiku, což jakoby zasahuje, řekněme, nebo částečně je to taky zahraniční politika. A jak ta společná obchodní politika vypadá? Nejsme pomalu schopni ratifikovat žádnou dohodu o volném obchodu. Málem padla dohoda o volném obchodu EU-Kanada, přičemž hledejme ve světě nějakou jinou zemi, která je nám hodnotově, jako myslím velkou zemi, která je nám hodnotově regulatorně blížší než je Kanada, a přesto jsme málem nebyli schopni ratifikovat ani tuhletu dohodu. Ta absence nějakého fundamentálního nebo základního konsenzu ohledně klíčových problémů
ekonomicko-politických, řekněme, je prostě něco, co je faktem, nemůže za to Evropská unie, její instituce, je to prostě vyjádřením nedostatků společných pohledů jednotlivých členských států a nevím, jak se to dá změnit, to se nedá samozřejmě změnit ze dne na den, to se dá změnit asi jenom léty drobné práce, jak by řekl Masaryk, na budování nějakých společných stanovisek, takže bych byl spíš pro tohle trpělivou práci drobnou, než pro nějaké stavění vzdušných zámků v podobě většinového hlasování ve společné zahraniční a bezpečnostní politice. Děkuji. Děkuji Ondřej Houskovi a poprosil bych tedy Milenu Hrdinkovou o její úvodní vstup. Tak dobré odpoledne. Děkuji za pozvání, omlouvám se za zpoždění, omlouvám se i za tu praktickou ukázku probíhajícího boje o nejbližší místo k Wi-Fině. Asi vidíte, že jsem prohrála a že teda máme klid, ale doufám, že teda bude fungovat i to připojení. Krátký komentář, protože těžko už vlastně k tomu doplňovat něco nového, to, co všichni jsme už slyšeli. Tady to, co je evidentní, tak jenom se pokusím zobecnit, protože ono to totiž je velmi zásadní, že my vlastně pořád v těch globálních hrách srovnáváme EU s určitými partnery. Ale všichni ty partneři klíčoví, které označujeme Čína, Rusko, USA, tak oni vlastně z hlediska budování jednotné zahraniční politiky a volby vlastně nástrojů a cílů, které používají, mají prostě nesrovnatelně lepší startovací pozici, protože prostě mají, oni jsou jednotní, oni si můžou vybrat. My si můžeme myslet, jestli je to dobře nebo špatně, ale minimálně z hlediska strategie a toho potenciálu to prosadit, v tomhle směru Evropa v oblasti bezpečnostní a zahraniční politiky bohužel prostě nemá šanci, protože máme vlastně nějakou ESVU, máme nějakou touhu určité skupiny lidí být jednotní a dělat věci společně. Ale přesně jak už jsme slyšeli, speciálně v té zahraničně politické oblasti, prostě tam jsou partikulární zájmy, kterých se nebudeme snadno zbavovat. A ani já, jako teď nevím, jestli to říkal Tomáš nebo Ondřej, prostě nevěřím na rychlou spásu pomocí rychlého zavedení jednomyslnosti. Platí to pro zahraniční politiku, platí to pro jiné oblasti. Ona ta jednomyslnost totiž, když ji těm evropským státům natlačíme na sílu, a oni to tak prostě nebudou cítit, že prostě chtějí být jeden celek, chtějí být prostě za jedno a budou pořád vlastně víceméně ty státy často, ty velké státy, bývalé mocnosti, někdy vnímají zavedení jednomyslnosti tak, že vlastně teď konečně prosadíme ty naše pozice v celé Evropě, ale v té zahraniční politice jak prosadíme ty naše pozice, když prostě nám v řadě věcech stojí proti sobě Francie a Itálie, Španělsko a zase druhá část Evropy, někdy i Francie a Německo, a nebo potom vlastně státy, jejichž charakteristika vzájemně vylučuje to, aby vlastně podporovali to stejné. Poslední vlastně ukázku, kterou jsme viděli, jak ty státy mají úplně jiné preference a i inklinace k různým třetím zemím, je vlastně volba generálního tajemníka v OECD, kdy vlastně EU byla sice schopná nominovat velmi silnou kandidátku, ale možná až moc silnou. Možná ty názory Cecílie Malmströmové až příliš provokovaly někde a vzbudily vlastně sympatie úplně jiným směrem. Krátce bych to, co jsem řekla, demonstrovala na některých případech. Podívejme se třeba na ten Nord Stream, kde samozřejmě EU a zahraniční nebo externí služba
a i související DG vlastně mají k tomu určité poměrně silné názory, ale v podstatě neexistují nástroje, jak to zásadně ovlivnit. A to, jak to bude, jestli bude Nord Stream 2 nebo nebude, je vlastně soustava bilaterálních záležitostí. A podívejme se, a vlastně Evropa tím, vlastně jak tady demonstruje tu určitou různorodost, abych to pojmenovala hezky pozitivně, tak některé státy skutečně v tom můžou vidět slabost, protože ta globální politika obecně, ona je dost těžké izolovat zahraniční politiku. Ona čím dál více prolíná s obchodními vztahy a stává se v posledních letech, možná i desetiletí, už stále víc transakční. A tím vlastně i mnohem více nutí ty hráče odhalovat slabosti těch druhých. A v EU je tohleto velikánská slabost, kterou ti partneři vnímají. Často nehrají podle úplně stejných pravidel. A EU vlastně není schopná, vlastně tím, že má i velice vysoko nastavené určité etické a hodnotové standardy, což v žádném případě nechci nějak zpochybňovat, tak ale vůči některým hráčům nás to diskvalifikuje, protože my prostě nejsme schopni vracet stejně tvrdě a jednotně zpět a tudíž prostě se můžeme jevit jako, že prohráváme. A ti hráči vlastně často potom, ono po čase to začne být vidět, oni to začnou zneužívat, čímž vlastně ještě víc nás exponují a ještě víc vlastně tehle ten obrázek do tváří a pak samozřejmě vidíme ty obrázky z tiskové konference Borela a Lavrova, pak prostě vidíme Rusko, které se svými 125 miliony obyvatel má naočkováno svojí vakcínou, která po vědecké stránce určitě jako může být super, jo? Protože prostě Rusové samozřejmě v té oblasti jsou skvělé, ale prostě oni mají 125 milionů obyvatel, naočkované mají maximálně nízké jednotky milionů lidí, což jim vůbec nevadí, že vlastně vlastní lidi nějakým způsobem nemají obstarané a je pro ně cennější vlastně ukázat, že je pro ně hrozně snadné vlastně některé státy přes to, co oni zoufale nutně potřebují a ta Evropa, co není schopna zajistit, jim třeba jenom nabídnou bez toho, jestli prostě vlastně vůbec je známo, jestli to je nebo není k dispozici. Takže ta slabost je spíš taková globální, no a ty úspěchy, úspěchy bych řekla, že jsou dílčí. Samozřejmě prostě občas se něco povede, postupujeme malými krůčky a myslím si, že klíčové do budoucna, což už taky zaznělo, je prostě nenechávat se opravdu ničit nadměrnými ambicemi a opravdu prostě stanovovat si cíle, které institucionálně a prostě z hlediska nástrojů, které máme, můžeme splnit v Evropě. Děkuji. Děkuji Mileně Hrdinkové a já bych ještě se pokusil o jeden vstup, kde to se pokusím pojmenovat trošku jinak v tom smyslu, že jak se asi Evropská unie nebo Evropa podle mého soudu vnímá, je, že Amerika někdy se chová trochu jako, řekněme, jako hromotluk, často příliš nedbá na, a to mluvím samozřejmě o posledních 30 letech, nedbá někdy na mezinárodní právo, vytváří náhodné účelové koalice a tak dále. O tom, že Rusko nebo Čína jsou velmi asertivní a často i agresivní entity. A tak ta Evropa v tomto ohledu se jakoby tváří, že ona je ta vzorná, že ona má tu soft power a v tomto ohledu se právě a je multilaterální a hodnotová, tak v tomto ohledu se jakoby ten pohled změnil v události na ty
na ty věci, které jsem zmínil. Teda jednak reakce na Navalny, na Navalného a druhá věc je třeba zrovna ta Čína, že zrovna když teda Čína velice brutálně přitvrdí v Hongkongu a poruší tam smlouvy, tak v tu chvíli se paradoxně Británie, která ještě před rokem jako na čínskou kartu dosti sázela, tak od té doby jako otočila a je dneska daleko kritičtější k Číně kvůli Hongkongu, protože ty smlouvy v nich figurovala také ona a dokonce nabízí pronásledovaným Číňanům v Hongkongu nějaký azyl a tak dále, tak Evropská unie se jaksi jeví jako daleko pragmatičtěji než ostatní. Tak možná to je dobře, možná ne. Ale zkusme ještě něco k tomu. A druhá poznámka. Není vlastně logické, že Evropská unie by měla dělat víc jakýchsi summitů a setkání na téma, kde vygeneruje nějaký společný zájem a pak teprve začne dělat v té oblasti společnou zahraniční politiku? Proč se má pokoušet, nebo není to jádro problému, že se pokouší dělat společnou zahraniční politiku tam, kde nevygenerovala a nedefinovala společný zájem? Politice přece musí předcházet nejdřív zájem, tak tady mám pocit, že to trošku je v tom panuje chaos. Tak poprosil bych teda zase o poznámku a samozřejmě můžete reagovat na cokoliv tady zaznělo na Editu. No. Tak. Ale, nebo jestli si to chceš rozmyslet, tak pokud někdo je víc nastartovaný, tak můžeš počkat chvíli, jestli jsem tě zaskočil. Tak já třeba dám slovo Ditě teďka. Já nevím, jestli vypadám tak, že jsem víc nastartovaná. Já se i takhle, jako, podle mě se furt vracíme k takový té základní otázce toho, komu mám v Evropě zavolat Henryho Kissingera. Jo? A tam jsme vlastně začali jsme se o tom bavit, vymysleli jsme, že tady budeme mít nějakou postavu. No a teď všichni jako řekli, jo, to bude super. A pak začala debata, a kdo by to měl být? Jako pokud by vysokým představitelem pro zahraniční politiku byla Angela Merkelová, tak to asi bude vypadat jinak, než to vypadá za Josepha Borrella. Ale dohodnou se členské státy na tom, že chtějí Angelu Merkelovou jako tu tvář evropské diplomacie? Tam vždycky my si, když se vždycky bavíme o tom, kdo to má vykonávat, tak tam najednou ty členské státy vemou zpátečku a začnou se bát. Začnou se bát, že by tam dali někoho silného, kdo by možná vlastně tlačil tu vlastní jako nějakou agendu. Takže nakonec se shodnou na někom, kdo vlastně má být jako takový ten šéf, těch jako, takový ten koordinátor, spíš bych řekla. Jo? A já jako chápu to, co říkáš, Honzo, že my bychom se nejdřív na něčem měli shodnout, ale zahraniční politika je o tom, že se strašně rychle vyvíjí, ty musíš rychle reagovat, jo? Tak jako máš volby v Bělorusku, tak nemůžeme mít samé půl roku před tím, jak se budeme chovat v Bělorusku. A v tom vlastně je ten problém celé té evropské reakce, že je strašně pomalá a těžkopádná. Já jako nevím, jaký jako je ven cesta z toho, jo? Tak objevují se i názory na to, že bychom vůbec tuhle oblast měli trošku vlastně upozadit a jít opravdu těma malejma krůčkama a tu mít prostě Magnitský akt a tu zkoušet něco dalšího a nemít takový ty veliký ambiciozní cíle. Tak Evropský parlament ty velké ambiciozní cíle samozřejmě má. Já to úplně taky nezdílím. Já si myslím, že bychom se měli snažit jako hledat vždycky nějaký ten minimální společný jmenovatel. Ale jako mrzí mě to a pořád si myslím, že navenek, a vemu příklad třeba z té oblasti Latinské Ameriky, kterou dělám, je strašně nepochopitelný, komu vlastně se má v té Evropě, s kým se v Evropě má jednat. Jo. Ono, my jsme to upřímně, jako takový klasický příklad, možná zajímavý z poslední doby, je právě třeba ta dohoda s Čínou, kterou teda sjednává německé předsednictví a najednou se tam objeví prostě francouzský prezident, který tam za nás jako z nějakého důvodu taky jako vyjednává, byť nemá předsednictví. Takže najednou ty velký státy ve chvíli, kdy je opravdu tenze v nějaký těžký relaci, tak přebírají ty kormidla a tady jako souhlasím s tím, a já jsem taky proti tomu, aby se zrušila jednomyslnost zahraniční politice, že si myslím, že by to akorát víc prohloubilo
toto napětí mezi státy. Nicméně, jako my teď, že vedeme debatu o budoucnosti Evropy, jestli nás nečeká nějaký další konvent, volání o změnách, a já jako, jestli něco, co tam bude, a parlament to prostě říká už několik let, tak bude opravdu volání o tom, aby ta nesunost se zrušila. A budeme se s tím nějak poprat. Já říkám, já jako jsem proti tomu, těch příkladů od severního Kypru až po Rusko samozřejmě máme několik, jak by potom ty situace vypadaly, ale jako to volání po tom, že tohle nás spasí a vyřeší zahraniční politiku Evropy, tady prostě bude. Děkuji Ditě Charanzové a poprosím třeba Tomáše Kavku, jestli chce nějak poznámku. Ano, děkuju. No já v podstatě tady s tím souhlasím. Už jsem jednou říkal, že jsem jako proti rušení té jednomyslnosti. Ne z důvodu jako principiálního, ale že nevidím žádnou politiku, která by za to stála. Ta se teprve musí asi nějakým způsobem nadizajnovat a zřejmě by to mělo být, jak sám Honzo říkáš, na půdorysu nějakých těch zájmů. A já si myslím, že to se nám dřív nepodaří, než když si vlastně jako i v Evropě zvykneme na to, že transakčnost není neslušné slovo. Já si myslím, že jediná páka, která dříve nebo později Evropské unii zůstane, pokud bude se chtít nějakým způsobem mezinárodně prosazovat na té globalizované úrovni, která už zdaleka nebude ta globalizace, jak jsme ji znali, že si byli všichni rovní, ale někteří si budou v tom asi bližší a někteří si budou asi méně blízcí. A myslím si, že tady si prostě bude muset Evropská unie jednak vydefinovat, s kým bude chtít vlastně být spojenec, ta ekvidistance, ta stejná vzdálenost vůči Číně a Spojeným státům, to je pro mě úplně jako neuvěřitelná chyba, kterou Evropská unie nebo ti, kdo to tam v ní prosazují, tak ty dělají, zaznívalo to bohužel i ze strany Německa, ale to bylo podle mě názoru, protože prostě kancléřka strašně tu dohodu s Čínou chtěla, protože prostě do té Číny jezdí celých 16 let a prostě to chce nějakým způsobem před odchodem z úřadu uzavřít, tak to uzavřela takovým ne moc šťastným způsobem, ale vlastně to není definitivní, protože ještě se to musí ratifikovat a ještě se tam prostě bude moci do toho různě zasahovat a především si myslím, že ještě nebylo řečeno ani poslední slovo, doufám vlastně ve vztahu k Spojeným státům, kde se to zase může, kde to není vytesáno do kamene, jo? Ale myslím si, že tady to je jedna věc, že si prostě musíme říct, s kým teda budeme chtít, když to řeknu lidově, kamarádit a s kým budeme prostě jenom nějak koexistovat. A za druhý si prostě budeme muset říct, že prostě Evropská unie nebude mít ani zdroje, ani vlastně vliv na to, aby byla prostě skutečně v tom celém globálním prostoru stejně angažovaná a prostě, že v rámci těch partnerů, který pro nás představují třeba i nějakou výzvu, ať už je to z důvodu migrace nebo z důvodu i třeba obchodu, tak prostě budeme muset jaksi vlastně postupovat tak, že kdo bude hrát podle našich pravidel nebo nám bude vycházet vstříc, tak vůči tomu budeme vstřícnější a vůči těm, kteří nebudou, tak budeme méně vstřícní. V podstatě to, co dělají Američani, můžeme to dělat jako sofistikovaněji. Já si navíc myslím, že vlastně jako některé země v Evropské unii ještě dávno dělají, ale spíš to dělají v rámci EU a ne jako mimo EU. Jako jo. Já myslím, že v rámci EU je ta tendence k transakčnosti daleko silnější, než když vlastně jako Evropská unie vystupuje vůči třetím zemím. Takže vlastně takový Německo je daleko transakčnější, protože si vytváří svý koalice a vytváří, a to je ještě Německo hodně inkluzivní. Ale myslím si, že tohleto jsou určité mentální předpoklady pro to, aby jsme si vygenerovali, co vlastně v té zahraniční politice chceme, protože když by ta zahraniční politika byla postavena na nějakém idealismu, tak se obávám, že tomuto idealismu už chybí ten vehikl, jak už jsem to říkal v úvodu, že by se bylo možné soustředit na to vést vlastním příkladem. To už dneska moc nefunguje, takže vlastně pokud máme nějaké ideály, tak musíme najít pragmatické cesty, jak je prosazovat, čili jako musíme vědět, kolik ty hodnoty a ideály stojí a musíme vědět,
jak je zaplatit a jakým způsobem je taky navenek zastoupit. Takže když se nám toto podaří, bude to běh na dlouhou trať, může to být třeba i kratší běh, ale už to tady taky zaznělo, mělo by to být vlastně dost pragmatické, zřejmě i transakční. A pokud někdo prostě ví v rámci 27, jak na to, tak ať klidně jako s tím předstoupí, ať se pokusí ty ostatní inspirovat. Ale já tady spíš vidím jenom to, že se mluví o nějakých mechanismech, ale vlastně nikdo úplně v té celkové debatě nepřiznává, jaké ty mechanismy by měly náklady, protože ty náklady, ta možná rozhádanost a nedůvěryhodnost vlastně vůbec celé té zahraniční politiky, pokud se ukáže, že problém zahraniční politiky není jednomyslnost, ale absence zahraniční politiky, tak to si myslím, že to by bylo reputačně daleko větší ztráta pro Evropskou unii, než když prostě jako vždycky řekneme, no my bychom pozici měli, ale bohužel my jsme komplikovaní. Jo. Takže to si myslím, že je lepší být možná komplikovaný, když nevíme, co chceme. Děkuji a poprosil bych tedy Editu, jestli už chce doplnit svou poznámku. Děkuji moc krát. Já jsem totiž trošku zaskočil tu otázku. Já jsem přemýšlela nad tím, jak to mám pojmout. Jestli to mám pojmout jako člověk, který tady jako vlastně 5 let strávil v Evropské službě vnější akce a hovořit o tom, co jsem viděla, jak si to myslím z pozice Češky, nebo jestli se na to mám dívat teďko z pozice velvyslankyně v Coreperu, když se dívám na to, jak vlastně se ta politika dělá z té druhé strany. A já musím říct, že tak jako když jsem vás poslouchala a přemýšlím nad tím, tak já myslím, že správná je otázka zeptat se sami sebe, jestli členské státy vlastně chtějí mít společnou zahraniční a bezpečnostní politiku. Jestli opravdu tam ta vůle k tomu je. A já musím říct vlastní zkušenosti. To, s čím já jsem se setkávala, když jsem zastupovala těch 27, respektive 28, když jsem začínala jako vrchní ředitelka pro Ameriky, tak to bylo tak, že ty špatné zprávy, to, když někdo někoho káral, nebo to, když jsme říkali, že něco prostě v těch třetích zemích je špatně a mají to zlepšit, tak to jsme dělali my z ESVI. A ty dobré zprávy, ty nosily členské státy. Jo, a ono to vlastně způsobovalo takové divné dilema. My jsme byli ti, kteří měli jakoby patent na rozum, ten úřad. A říkal, tohle to děláte špatně, my v Evropě si myslíme, že by to mělo být takhle, takhle a takhle. A to je vlastně úplně pochybené. Takhle prostě ta služba nemá fungovat. A my, někdo to říkal, my musíme budovat pomalu nějakými koncenzy a pohybovat se nějakým směrem, aby jednou možná v budoucnosti jsme měli nějakou společnou zahraniční politiku. Teď určitě to musí být tak, že musí být jednota, nemůže mít na kvalifikovanou většinu. Všimli jsme si, jak to vypadá, když se rozhoduje kvalifikovanou většinou v některých otázkách zahraniční politiky, jako třeba rozšíření, jo? Nebo prostě některé věci, kde my jsme měli jasnou pozici, co bychom od rozšíření chtěli, co bychom očekávali. A německé předsednictví to prostě ignorovalo a bylo nás hodně. Neměli jsme kvalifikovanou většinu v tom, neměli jsme totiž tu kvalifikovanou menšinu, jo? Jako opačně. Tam těch, kteří něco chtěli, bylo míň, ale říkali ne, vy nás musíte přesvědčit, vás musí být dostatečné množství, kteří říkají, že ne, a potom teprve my na to přistoupíme. Protože prostě to tak je. A to je strašlivě složitý a já si myslím, že ještě budeme mít hodně a hodně debat. A ještě chci říct jednu věc, ono hrozně moc záleží, to Dita, myslím, říkala, opravdu na té osobě toho vysokého představitele nebo vysoké představitelky. Federika by si v životě nedovolila tolik a nenaslouchat členským státům, jako to dělá tento vysoký představitel, to teda musím říct, jo. Ona skutečně naslouchala a když viděla, že není jednotná pozice, že prostě ty názory nějakým způsobem nekonvergují nějakým směrem, tak ona prostě do toho nešla. Tento vysoký představitel má jasný názor a on si ho v zásadě prosadí, protože ty členské státy ho nemají úplně jak zastavit v mnoha věcech. Takže to si myslím, že je taky podstatné si uvědomit. A bude záležet jenom na členských státech, v čem chtějí spolupracovat a kde
té ESVě dají, anebo i konec konců předsedovi komise, dají tu pravomoc jednat jménem členských států a kde ne. A já si myslím, že ta vůle sjednotit se na většině té politiky prostě není. Proto teda máme problémy s Mercosurem, proto máme problémy se vším možným jiným. Ta vůle tam momentálně není. A vždycky tam není v té oblasti, když se to někomu nehodí z jakýchkoliv důvodů. Jo? A v tom je to vlastně hrozně složitý. Tak děkuji a poprosím Milenu Hrdinkovou. No, těžko vlastně jako tohle to nějakým způsobem uzavírat, ale já v tomhle tam hodně souzním s Tomášem Kafkou, jo. Tam jsme hodně naladěný na stejnou vlnu a já prostě vidím zahraniční politiku v EU, že bychom ji měli víc využívat jako nástroj vlastně k dosažení a k posílení těch ostatních politik, které pro mě jsou klíčové, než jako něco, co v tuto chvíli je schopno koexistovat samostatně. Jo. Já prostě si myslím, že teď v té situaci, ve které EU je, že prostě je opravdu trochu obětí přehnaných ambicí. V mnoha směrech. A že celá řada cílů, které prostě byly stanoveny na začátku a které jsou super vymyšlené, protože prostě oni po mnoha desítkách letech fakt fungují a nejsou dokončeny. Prostě opravdu taková ta základní klasika, vnitřní trh, volný pohyb všeho, osob, zboží, služeb kapitálu, zákaz diskriminace a prostě konvergence, jo, to všechno je něco, za co pořád stojí za to bojovat. A ta zahraniční politika k tomu může významně dopomoct. Jo. A pokud prostě chceme evropským společnostem pomoct, aby, nebo chceme prosadit nějakým způsobem, aby se jim líp obchodovalo v Číně, tak pojďme do toho, ale pojďme si prostě uvědomit, co vlastně za to jsme připraveni platit a pojďme prostě porozumět tomu globálnímu partnerovi a jako spojit, jo, dát proti sobě ty zájmy a najít nějaké řešení. Ale ten cíl pro mě není primárně mít společnou zahraniční politiku, ale prostě dosáhnout nějakého jiného cíle v jiných politikách. To si myslím, že by nám mohlo pomoct. No a na závěr vlastně mám takovou trošku myšlenku, která jako by mohla provokovat nějaké další přemýšlení, možná vzbuzovat kontroverzi. Je veliká debata prostě o tom, jestli jednomyslnost nebo kvalifikovaná většina. Všichni, každý z malinko jiného důvodu, víceméně se přikláníme k tomu, že na tu kvalifikovanou většinu v oblasti zahraniční politiky Evropská unie není připravená. A já si prostě myslím, že dokud na to nebudeme připraveni, na tu jednomyslnost, tak je to vlastně docela jedno, jestli ta procedura bude jednomyslná nebo většinová. Protože ono totiž to potom funguje tak, že když nějaký menší, slabší, a teď samozřejmě to hodně zjednodušuju, stát někde nesouhlasí v režimu jednomyslnosti, tak nějakou prací, dříve nebo později, stejně vlastně se dospěje k tomu konsenzu, pokud vlastně tam nějaká hodně silná, kvalifikovaná většina je. Někdy to může déle trvat, někdy to může vlastně něco stát, ale vždycky se to nakonec za něco vymění, jo? Když to vlastně zase postavím transakčně. A když některou věc opravdu nechce velký silný stát anebo skupina států, která vlastně normálně by měla nějakou většinu nebo blokační menšinu, tak prostě vlastně k té debatě v žádné z těch procedur k tomu zásadnímu momentu ani nedojde. Takže z toho já implikuju, že i v případě, že by se nějakým třeba i úřednickým
úskokem nebo nějakou fintou prostě podařilo prosadit v kratším horizontu jednomyslnost v oblasti zahraniční politiky, tak dokud ty státy na to nebudou ready mít společné cíle a společné politiky, tak vlastně stejně prostě ten rozdíl nebude tak velký a nepřinese to nic, nějaké zlepšení kvality té celé politiky. Jo, ty státy prostě to musí chtít a musí být připravené na to rezignovat na některé věci, o kterých třeba před 10 letech byly přesvědčené. A nesmí prostě jenom chtít všechny ostatní přesvědčit o té své pravdě. Musí prostě být připravené na nějakou jako skutečně aproximaci. A to v té zahraniční politice fakt není. Máme tady dotaz také, který přišel z Facebooku od Ondřeje Vacka. Dobrý den, nebylo by na místě v rámci mezinárodní spolupráce navrhnout zrušení ekonomické spolupráce s totalitními režimy i za cenu nové studené války, nechat je vyhladovět své investice a obchod přesunout třeba do Indie a jiných států. Je zřejmé, že závislost na těchto mocnostech se stále prohlibuje a tím se vyjednávací pozice EU a i USA a ostatních dále oslabuje. Děkuji. Tak já bych poprosil nejprve v této věci tedy Ondřeje Housku, který zároveň by měl pronést i svoje závěrečné poznámky. Musím říct, že s tou myšlenkou vyjádřenou v tom dotazu naprosto nesouhlasím. Je to utopie, podle mě plná, nejsme, pokud by jsme si hypoteticky řekli, že to chceme, tak se musíme připravit na to, že obrovským způsobem schudneme kontinent nebo celek jako Evropská unie, kde je značná část HDP postavená na exportu. Tou totalitní zemí je i Čína, klíčový ekonomický partner. To, co říkám, neznamená, že jim máme podlézat, že se jim máme přizpůsobovat, to určitě ne, ale i během studené války Spojené státy Chile obchodovaly se Sovětským svazem. Jo? To, co ten pan tazatel požaduje, je vlastně bezprecedentní a nikdy v dějinách se nestalo. Já si myslím, že měla pravdu, ač jako nejsem rozhodně fanoušek Johna Boltona, bývalého Trumpova poradce pro národní bezpečnost a známého amerického jestřába, ale on má v pamětech takovou výbornou myšlenku podle mě, že liberální přístup, důraz na ochranu lidských práv a podobně přece nemusí rovnat se masochismus. Jo, my můžeme prosazovat tyhle naše zájmy ve světě, aniž bychom si uřezávali obě svoje nohy, nebo jak to říct. A k tomu by tenhle přístup přesně vedl. Já myslím, že velmi dobře podle mě tedy to vyjádřil jeden německý politolog, na jehož jméno si nemůžu vzpomenout, který řekl, že Evropská unie by konečně se měla přestat chovat jako rozhodčí a začít se chovat jako hráč. On vlastně podobně mluvil i pan Kafka, jestli jsem to správně pochopil, nebo paní Hrdinková. Jo, prostě tam, kde jsme schopni se dohodnout, a těch oblastí, bohužel, jak jsme si tady vyjmenovali, není moc, tam, kde jsme schopni se dohodnout, tak prostě tvrdě prosazujme své zájmy. Já tady řeknu asi třeba neúplně populární myšlenku, ale hlavním tématem dneška jsou vakcíny. Jestliže má Evropská unie ve smlouvě s firmou AstraZeneca to, že AstraZeneca má dodávat vakcíny z dvou továren ve Velké Británii a AstraZeneca z nich dodala z Británie do EU 0 dávek, AstraZeneca má smlouvu z Británii o tom, že jí bude dodávat i z továren v EU a dodala jí od konce ledna nebo od začátku výroby miliony dávek, tak prostě 0 versus miliony je trochu nepoměr, tak proč nezakážeme export vakcín z Evropské unie, minimálně do Velké Británie nebo i do dalších států. My jsme si tady prostě zvykli mluvit o Evropské unii, jako že to je ten jediný spravedlivý, to je přece ta entita, která prosazuje ta krásná lidská práva a tak dál, ale probudili jsme se mezi tím do světa, který se už trochu posunul a přesně jak říkal pan Kafka, o tenhle přístup, tomuhle přístupu se možná dnes spíš ve světě ostatní aktéři smějí, než že by nám děkovali, jak jsme strašně morální a podobně. Opakuju ještě jednou, vážím si samozřejmě tradice ochrany lidských práv, je to přece v české zahraniční politice,
od začátku 90. let velmi důležitá tradice, ale nemůže to být to jediné kritérium, které řídí naše činy. Takže doufám, že pan premiér Babiš navrhne na příští týden na Evropské radě, aby se zakázal konečně export vakcín z Evropské unie a ukážeme, jak umíme hájit naše zájmy. Tak děkuji Ondřeji Houskovi a chci se zeptat, jestli na ten dotaz chce někdo ještě zareagovat. No možná třeba... já jenom krátkou glosu, Honzo, jestli můžu. Ano. Jako já úplně o tomhle smýšlím úplně stejně jako Ondřej Houska. Přišla jsem pozdě, protože jsem měla přípravu se Šerpy na Evropskou radu a přesně tohle jsem tam vlastně říkala kolegům ze Švédska a z Holandska, kteří samozřejmě se ostře staví proti jakémukoliv exportnímu omezení a označují ho za začátek vlastně globální obchodní války. Takže je to vždycky debata, je to i otázka názoru, protože třeba tady se hledá těžko konsenzus i mezi různými úrovněmi vlastně dotčených ministerstev v České republice. Skutečně různý hráči na to můžou mít různý názor, ale jenom bych chtěla říct, že ono do té debaty pak může vstupovat i to, že každá ta firma a prostě farmaceutický biznis je tvrdý biznis. Jeden poměrně zkušený poslanec Evropského parlamentu mi řekl, že to se mi hrozně líbilo, že to je sektor, který je vlastně nejenom horší než tabákáři, ale je horší než olejáři. A to už vlastně jako nikdo tvrdší už není na vyjednávání. Ještě obchodníci se zbraněmi taky možná jsou. Ano, tak to jsem vlastně, to asi by mohla spíš Dita třeba komentovat, ale prostě každá ta firma má někde v Evropě taky ty svoje továrny a to svoje usazení. A to se může v pozicích těch států jako dost projevovat. A je potřeba si říct, že vlastně o tom omezení ve výsledku nerozhoduje sama komise, ale víceméně ten stát, který jako ho uvaluje. Jo? A ten stát ho uvaluje vlastně na svůj biznis a možná i to v Evropě vlastně potom se projevuje, takže jsme opravdu jako jediný vlastně, kdo to zakázal, myslím, byla Itálie nějakou, ve stavu k Austrálii, ne úplně nějakou obrovskou dávku, ale do Austrálie, zatímco vlastně hlavní důvod, proč nám chybí dávky a proč nám budou chybět dávky ve druhém pololetí, jsou prostě plošná a přísná exportní omezení v Americe. Protože ty biznesy evropské jsou prostě závislé na dodávkách některých polotovarů nebo součástek, jak to mám říct, právě z Ameriky. A prostě je to tak, ale bráníme se tomu. No. To je právě pozoruhodné, že Donald Trump byl vysmíván, že říká America first nebo kritizován. Ale ona i ta nová administrativa dělá stejné American First, jenom se tak netváří v té retorice. Ale zpátky k tomu dotazu, tak jestli chce Dita Charanzová k tomu? Já jenom v rychlosti, já myslím, že když se pustíme do debaty o vakcínách, tak asi neskončíme nikdy. Nicméně tady chci tady jako vyseknout poklonu panu Houskovi, protože většinou bývá to, že si přečtu Politiko a pak si čtu pana Housku. A tady teda musím říct, že jsem si přečetla poprvé pana Housku a pak jsem teprve četla Politiko. Když napsal ten článek o tom, jak by Evropa měla víc myslet sama na sebe a evidentně se to vzala k srdci i paní předsedkyně, která už teď teda razí taky aspoň tedy veřejně ostřejší retoriku, než tomu bylo před pár týdny. Já jenom bych možná ve stručnosti a teď jako asi i tím, že bych možná trochu tady se vymezila v něčem malinko v tom, co bylo řečený, na ten dotaz toho posluchače, jestli nemáme teda skončit tu ekonomickou spolupráci s totalitními režimy. Ono, ten dotaz se může jako číst trošku i jinak. Já bych ho třeba jako četla i tak, že pokud třeba vidím to, co se děje v Rusku, tak rozhodně by Evropa neměla teď přijít třeba s nápadem prohlubování ekonomické spolupráce.
A to, co říká Milena, že vlastně bychom měli využívat tu zahraniční politiku pro prosazování našich ekonomických zájmů, já bych řekla, že je to celý jako v jednom balíku a určitě bych jako byla opatrná to úplně takhle úplně stavět, protože si myslím, že jako nedovedu si představit, že bychom měli vlastně tím vlastně i trochu ty režimy v podstatě legitimizovat. Jo? Když se podívám na Kuba, Venezuela, Rusko, Čína. My prostě musíme umět na to umět reagovat i tím, že prostě v nějakou chvíli třeba zastavíme ten obchod, možná, že v nějakou chvíli uvalíme sankce, protože jinak si myslím, že jako nebudeme právě tím důvěryhodným partnerem. Takže souhlasím s tím, že jsou to propojené nádoby, které se musí dobře a s úvahou používat, ale možná na ten dotaz toho posluchače bych řekla, že rozhodně politika Evropy není v tom, že jako sjednáváme obchodní dohody a nedíváme se na to, jaká je celková situace v těch jednotlivých zemích. Děkuji. Poprosím ještě Editu Hrdou k tomu dotazu. No, já myslím, že souhlasím s předřečníky, že to prostě není úplně ta cesta. No, určitě lidská práva jsou důležitá, ale rozhodně ne plošná opatření. No, já naopak vracím se zpátky k tomu, o čem jsme se bavili, a to je ten nový lidskoprávní sankční režim Evropské unie. To si myslím, že je ta správná cesta. Že budeme opravdu trestat ty, kteří páchají nějaká zla. Máme to jasně podložené. Budeme je omezovat v přístupu do Evropy, blokovat jim peníze a podobně. Protože oni si to potom rozmyslí, ale není to jenom o tom postihovat ty hlavy politické, ale ty, kteří to provádějí. Jo. Ten, kdo vydá ten příkaz, oni si to potom rozmyslí, jestli příště takový pokyn vojákům, policistům dají nebo nedají. Já myslím si, že to je dobrý krok třeba v zahraniční politice evropské. A je neuvěřitelné téměř, že jsme se domluvili. No, jsem velmi ráda, že se to daří. Ano, tak děkuji. Já myslím, že to byl hezký závěr. Já tady mám už signál z režie, když to tak řeknu, že bychom měli končit. Myslím, že to bylo velice zajímavé popovídání k důležitému tématu. Děkuji všem posluchačům a divákům. Děkuji všem panelistkám a panelistům, tedy jmenovitě děkuji paní velvyslankyni Editě Hrdé, děkuji místopředsedkyni Evropského parlamentu Ditě Charanzové, děkuji státní tajemnici Milaně Hrdinkové, děkuji panu velvyslanci Cikavkovi, děkuji komentátorovi Hospodářských novin Ondřeji Houskovi a těším se s vámi někdy brzy na viděnou a naslyšenou na nějaké naší další zajímavé debatě, například tedy už příští týden. Takže děkuji a přeji vám hezké odpoledne ještě nebo podvečer.